Ono je důležité si totiž hlavně uvědomit, proč ten čaj piješ. Jestli ho testuješ, anebo jestli si ho vychutnáváš. Je to stejné, jako když řídíš auto. Ty když budeš testovat auto, tak tam kopneš jedničku, dáš prostě plyn na zem, potáhneš to do červených otáček a vůbec to nebude příjemná jako jízda, ale jako mechanik budeš poslouchat, jestli v tom motoru něco nerachtá, že jo. A to je celý význam tohohle z toho řízení, nebo prostě jak to auto řídíš, že jo. Ale když se chceš komfortně projet, no tak budeš řadit tak, jak se má, že jo, aby to nehlučilo. Stejně to je i tak s čajem. Posloucháte podcast s čajem o čaji a dnešní díl budeme věnovat plně pueru. Budeme se bavit o tom, co puer je, na jaké nástrahy si dát pozor při nakupování, probereme přípravu, skladování a určitě i další témata. Bude to hutné, bude to nabité informacemi a na toto povídání přijal pozvání člověk, kterému v tématu puer já velmi důvěřuji a hlavně má bohaté zkušenosti z čínského trhu a tím je Alex, prodejce čaje ze společnosti Yunnan Craft z čínského Kunmingu. Alexi, ahoj. Ahoj, zdravím posluchače. Jak se máš? Jo, mám se dobře. Teď jsem se vrátil z trhu, hrozně jsem se zčajoval. Takže rozhovor bude zajímavý. No tak uvidíme. Musíme říct možná na začátek, že dnešní hovor je virtuální, ty jsi v Číně, teď je tam nějakých 7 hodin večer, tady je 1 hodina odpoledne, takže proto prosím, když tak omluvte případnou zhoršenou kvalitu zvuku, ale já věřím, že to bude dobré. Pojďme se do toho rovnou pustit. Možná na začátek si zodpovězme takovou tu úplně nejzákladnější otázku. Když se řekne puer v pohledu nějaké geopolitické situace, co vůbec můžeme říkat, jakému čaji vůbec můžeme říkat, že je puer a jakému bychom neměli říkat puer? No tak oficiálně pueru se může říkat čaj, který je udělaný z junanský velkolistý varietály. Tohle to asi nebude dneska hlavní téma rozhovoru, já bych se spíš věnoval procesingu jako takovému. To znamená, jak se ten čaj vyrábí, protože to je to, co hlavně odděluje puer od ostatních čajů. Jo? Takže když začneme výrobou šenkpueru, tak základním procesingem je to, že se po sběru toho listu, ten list se odloží na takový velký jakoby postele nebo bambusový podnosy, kde se nechává zavadnout. A nechává se tam zavadnout proto, aby jednak ztratil vodu a aby změknul. A je třeba mít ten list měkký proto, aby se dal potom opracovávat na pánvi. Tuhle tu chvíli, tohodle zavadnutí neboli withering, už vzniká jedna fáze toho zrání. Je to vlastně oxidace a během té oxidace je v listu hrozně vysoká enzymová aktivita. Aby si to mohl jakoby představit, tak si vem, jako když kousneš do jablka a po chvíli, tam, kde v té části, kde si kousnou, to začne jakoby hnědnout. Tam probíhá právě ta oxidace, ta enzymová aktivita, degradace toho jablka, neboli u listu je to degradace toho listu. Jelikož ta enzymová aktivita je hrozně agresivní a pokud bys to nezastavil, tak ti samozřejmě ten list schnie. Takže úkolem opracování na té pánvi, to tepelné opracování, úkolem je tuhle enzymovou aktivitu neúplně zahubit, ale výrazně ji zpomalit. To znamená, aby to zrání bylo o hodně pomalejší, tudíž aby nedošlo k nějakému úplně zdegradování nebo zhnítí. Že? Probíhá to na pánvi za vysokých teplot, bavíme se tam od 260 až do 280 stupňů zhruba, časově se bavíme nějakých 10, 12, 15, 20 minut. Záleží na tom, jaký puer děláš, jaký bylo počasí, jak ten list vypadá, k tomu se potom ještě vrátíme, protože o to se bude i opírat takzvaný Xinggong Yi, nový koncept pueru, k tomu se potom ještě vrátíme. Potom, co se ten list teplně opracuje, tak se žmoulá nebo válcuje, dělá se to buď ručně, nebo jsou na to mašiny, a vlastně tam dochází k tomu, že se narušuje buněčná struktura toho listu, vyždímají se tam všeliky ty čajový oleje, ono to promoutuje takovou to aroma a prostě jakoby víc jakoby tu šťavnatost z toho čaje, prostě jako vyloženě, že to prostě bude výraznější. No a pak se to nechá jenom na sluníčku usušit do nějakého, já nevím, teď jestli to 6 nebo 8% vláhy, prostě aby ten čaj byl normálně jakoby
suchý čaj, suchý list, jak ho známe. V tuhle chvíli máme takzvanou maocha, neboli z čínštiny v překladu loose leaf, sypaný list. Mm-hmm. Když ten sypaný list takhle necháš na dozrání, tak tam probíhá jenom jeden faktor toho zrání a to je ta oxidace. Problém u tohohle z toho je, já chci se k tomu dostat proč, protože ten čaj se samozřejmě lisuje, že jo? Puer se lisuje do koláčů, do cihel, já nevím, do kuliček a tak dále. A proč se to dělá? Dělá se to samozřejmě, že je to skladnější, ale druhak se to dělá i proto, že ten puer líp zraje. A proč líp zraje v presovaném stavu je to, že pokud ho máš v sypaném stavu, tak tím, jak ten list je otevřený vzduchu, jakože víc než třeba, když je zapresovaný v koláči, tak on tím, jak oxiduje, tak on i ztrácí vláhu. Takže řekněme, v našem prostředí v kumingském nebo u vás v evropském, pokud ho nebudeš mít uzavřeným pytli, tak prostě je velká šance toho, že ten list ti prostě do několika let vyschne, ztratí chuť a prostě je nevýrazný. On bude za začátku nějaký ovocnej, prostě to, ale bude prostě to takový úplně nudný list. Když ho necháš v kantonu někde, tak tam je zase opačný problém, tam té vláhy je hodně a on se ti víceméně lidově vylouhuje. Takže zase bude prostě za začátku hodně sladký všechno, ale najednou po několika letech ten čaj prostě bude bez těla, bude prostě absolutně nudný. Takže ten čaj se lisuje. Tím, že se zalisuje, on se musí napařovat, v tu chvíli to tam dodáš trošku víc vláhy a tím, jak se zalisuje, tak v tu chvíli kromě oxidace je tam ještě takzvaná fermentace. Takže vlastně jakoby takovýto zrání puéru je kombo oxidace a fermentace. Vevnitř v tom koláči probíhají všelijaké ty mikrobakteriální reakce, nebo jak to nazvat, který právě pomáhají tomu listu, jakoby k té degradaci, k tomu, když to řeknu lidově, hnití, ale prostě to taková ta degradace, kdy ten list se mění, jakoby ta hořká, trpká chuť toho listu se mění v takovou tu nasládlou ovocnou. Zase vrátím se k tomu jabku, když kousneš znova do toho do té nahnědlý části, tak to je vždycky takový trošku nasládlý, že jo. Stejně je to i s tím listem. On prostě ovocní, on zesládne a problém je v tom, že třeba v kumingu zase záleží na čaji, jestli jsou to malý stromky, velký stromky a tak dále, ale prostě v kumingu, aby si dozrál ten čaj do nějaký takovýhle pro, řekněme, valnou většinu pitelnou formu, to znamená, aby byl fakt sladký, dobrý, tak to třeba chce skladovat 5, 10, 15, někdy i 20 let. Záleží prostě na tom čaji. Že? V kantonu je to samozřejmě rychlejší, protože zrání podporuje vysoká teplota a vláha, že jo? Takže tam to třeba může být už po 5 letech dobrý. No a tady se dostáváme k významu choux puéru. Proč vzniknul vlastně, nebo proč se dělá ten choux puer? Choux puer je prakticky to, že ty tohle z těch 5-10 let toho zrání zrychlíš na 2 až 3 měsíce. To je prakticky celý význam choux pueru. A choux puer se dělá tak, že vlastně nahážeš šenk maocha na hromadu, pokropíš to vodou, přikryješ to plachtou, tam se zvedá teplota na nějakých, mám pocit, jestli je to 40 stupňů nebo kolik, nebo 35, já už si to nepamatuju. A mistr každý den prostě, nebo každý 2 dny přichází, zkontroluje teplotu, prohazuje tu hromadu, aby se to tam nespálilo. Je to stejný jako kompost prakticky, když si představíš. Jo? Když máš prostě trávu, kompostuješ, když to tam necháš bejt, tak se to tam vevnitř spálí. Jo? Takže on samozřejmě musí chodit a prohazovat to. No a teď samozřejmě záleží, jaký koncept děláš, jestli děláš lehkou fermentaci nebo těžkou fermentaci, k tomu se taky vrátíme, to je důležitý téma. A podle toho potom to záleží, se to 2 měsíce, 3 měsíce, oni si dělali i třeba v bambusových koších, taky ty malý bače a tak dále, tak dále. Při výstupu, když prostě máš udělaný choux puer, tak pokud se bavíme o tradičním procesingu choux pueru, té výrobě, tak kolikrát ten choux puer potřebuje třeba rok, někdy i 2 na odležení, aby prostě vyprchala ta rybina, aby vyprchala prostě ta vláha tady to. Když se dělá novodobý choux puer, oni zvedají teplotu, jakoby ke konci zvedají teplotu té hromady a on potom ten čaj je jakoby pitelný třeba už po několika měsících, jo? Že prostě se tam zahubí všechny tyhle ty houbičky a je prostě pitelný. A k tomu se dostávám teďka, že vlastně choux puer je hotovej, vyzrálej produkt, který není dělaný na další zrání. Jo? Takže tím se dostávám k tomu, což se řeší furt na všelijakých fórech, choux puer prostě nezraje.
prostě není produkt na zrání, tam není žádná už aktivní, jakoby agresivní enzymová aktivita, nějaká oxidace nebo něco, tam prostě se nic, on se mění chuťově třeba nějak s odstupem času. Pokud ho máš třeba ještě v kantonu, kde je větší vláha, tak tam ještě dochází k výraznějším změnám samozřejmě, ale normálně v našem kuminském nebo v evropském prostředí ten chou puer prostě nezraje. On může měnit trošku chuť, on může vysychat třeba, to znamená dřevnatí, nebo může se tam ještě vevnitř, jakoby přímo v tom koláči nějaká ta mikrobakteriální nějaká aktivita ještě může být. Ten čaj potom třeba nabírá takovou jakoby nuomí rice, jak je tady u nás v Číně, takovou tu chuť nasládlou, ale to je tak všechno. Prostě se ten čaj nezraje. To znamená, jenom když to shrnu, jinými slovy, chou je vlastně hotový výrobek pro lidi, aby si teď mohli dát koláč, tak jak by teoreticky měl dozrát Sheng puer. V uvozovkách. Přesně tak. Ta chuť asi bude trošku jiná, ale jasně. A vzniklo to asi možná i nějakou odpovědí trhu na to, že se nechtělo asi čekat, než se vyzrajou a aby jsme mohli rovnou něco nabídnout. Jo, přesně tak, protože si vem, že ty něco vyrobíš a vyrobíš třeba toho, nevím, několik tun, to je hrozně moc peněz, práce, všechno a teď jako máš čekat 5 let, než se to prodá, že jo, to prostě v dnešní době biznisu a celého toho hyper prostě světa, to nejde, že jo, takže se samozřejmě ten chou puer a hlavně ten chou puer je prostě, že jo, to vyrobíš, zpresuješ za rok tomu a osloví to prostě větší škálu lidí, jo. On i třeba ty starý šengy ne každý může pít, že jo. Prostě někdo, kdo má slabší žaludek, tak prostě jakýkoliv šeng prostě nedá, že jo. Když to ten chou oslovil daleko větší populaci. Mm-hmm. Ono samozřejmě dá se dneska i urychlit a udělat ten šenk, který je rovnou pitelný, o tom určitě budeme ještě hovořit, aby jsme to teď nezesložiťovali. Na trhu se nicméně přesto objevují i takové věci jako bílý puer, nebo dokonce jsem někde slyšel červený puer, Hong puer. Je tohleto, jako, co to vlastně je? Je to marketingová bublina, nebo chce to někdo prodat, jako že má bílej koláč a teď tomu říká puer? Co to vlastně znamená? No, může to být obojí. Asi pojďme si říct teda něco i o tom bílém čaji, aby jsme jako pochopili, v čem je ten rozdíl. Prakticky bílej čaj, když se list sklidí, tak se taky nechává zavadnout, ale už se neopracovává na pánvi, nedochází tam k tomu kilgreenu. Prakticky ten list po utržení se nechává vyloženě už sušit a třeba i rovnou na slunci. Ve futěnu to třeba mají i ve stínu. Tam dochází to, že vem si, že třeba u šengu, jak jsem říkal, to zavadání máš stanovený nějak časově. Prostě, že farmář uvidí, jak ten list už je hotovej, nebo mistr, jak už je připravený na kilgreen a hned ho dává na kilgreen a prostě během hodiny nějakou tu bač, co tam má, tak ofrávijou, prostě, rozumíš. Kdežto ten bílej čaj, ten se nesmaží na pánvi, ale normálně vysychá na slunci, tudíž ten časový segment toho zabíjení té enzymové aktivity je daleko delší. To znamená, že i ten withering toho listu je jakoby delší. On i ten bílej čaj samozřejmě při výstupu je sladší, že jo, než šenk. Jo, takže tady je ta hlavní fáze, co odděluje bílej čaj nebo puer, je vlastně, že to není jedno a to samý. Prostě neexistuje bílej puer, protože to je buď to, nebo tohle. Jo. Je to buď puer, anebo je to bílej čaj. Prakticky tady je ta základní fáze, protože samozřejmě na sluníčku máš kolik? 40, nevím, 50 stupňů, jestli je to na výhni. A tady se bavíme o 260 stupňů pánvy a 10 minut. Kdežto na tom sluníčku to schne třeba celý den. Jo. Takže ten procesing je úplně jiný. Ten bílej čaj má taky nějakou enzymovou aktivitu ještě furt otevřenou, on taky dojíždí. Zase záleží, jak ho uděláš, jak dlouho budeš na tom, jak dlouho necháš vyterovat, jak dlouho budeš sušit. Ale prostě není to šenk puer. Jo? Takže bílej puer, já vím, já jsem viděl i obal nějaký z nějaký fabriky, ale těžko říct. Jo? Ono hodně bílého čaje, nebo většina bílého čaje pochází z oblasti puer. Tak jestli to je nějaká ztráta v překladu někde, nebo jestli opravdu úmyslný marketing, netuším. Každopádně lidi si pletou to, že když se to zpresuje do koláče, tak najednou je to puer. To je stejný nesmysl, jako kdyby si šel na vinice, natrhal si hrozny, vyždímal to do zelený dlouhý láhve, zakorkoval a řekl si, hele, teď tady mám víno, že jo. To je prakticky to stejný, protože presování čaje není processing, ale způsob skladování, jo.
A stejně je to i ten červeňák. To, co říkáš, ten červený puer, taky jsem to četl, myslím, že ve skupině se to objevilo a není to nic jiného, než normální červený šajhong. To šajhong je na slunci sušený červený čaj. Prakticky úplně to stejný, jako je ten bílej čaj, akorát, že on se nechává ještě ne na rozložený postele, ale nechává se v koši přikrytým třeba hadrem a tam to ještě fermentuje. To znamená, že ta enzymová aktivita je daleko agresivnější, ten list daleko víc stmavne a samozřejmě výstup je daleko sladší čaj. Jo. To je prakticky tohle z toho, jak jsem říkal, ta první fáze toho witheringu, to už je vlastně víceméně nějaký zrání. Jo. A ty tímhle s tím, to jako kuchyně, jako když vaříš, to je prostě tímhle s tím prvním krokem ty už určuješ, který čaj budeš dělat. A tepelné opracování je už jenom to, co určuje, jak se ten čaj bude chovat potom. Jo, to znamená, když děláš rychlej kill green na nějaký nízký teplotě nebo rozumný teplotě, tak prostě ten čaj bude dozrávat díl. Pokud budeš dělat na slunci, tak samozřejmě tam ta enzymová aktivita bude víc zabitá, protože to děláš delší dobu. Ten čaj bude ještě trošku dojíždět, ale už nemá takovou životnost, nemá takovou charakteristiku jako ten Shen puer. No, ono se vlastně dneska presuje kde co. Já jsem viděl už i oolongy presovaný, viděl jsem orientálku, což je vlastně oolong, jo. A dokonce jsem viděl, teď jsem se bavil s jedním prodejcem z Indie, který už taky prodává presovaný koláče a dokonce jeden z nich, bacha na to, byl jako šengovýho typu, ale on si to tam nedovolil napsal to jenom jako Sheng style press cake. Jo, ale já teďka možná i vypustím trošku know-how, možná nevím pro prodejce, ale jenom řeknu tady historku z natáčení. Měl jsem tady výborný šajhong za poměrně dobrou cenu a prodával jsem ho sypanej. Nemohl jsem ho prodat. Já jsem za rok prostě prodal, nevím, možná kilo. Tak jsem se naštval, druhý rok jsem ho zapresoval, udělal jsem obal a během prostě půl roku se rozlítnul. Jako se prodal prostě v presovaném stavu. No, takže prostě tendence marketingu, nebo já nevím, jestli je to teďka takovýhle trend, ale prostě asi ty sypaný čaje, opravdu dneska ty gongfu zavařovači asi prostě chtějí mít ty své koláčky. Jo. Ono se to i líp fotí na ty Instagramy, že jo, a prostě takhle. Ono to presování, já jsem taky proti tomu, když jsem viděl ty presovaný úlongy, tak jsem se chytal za hlavu, ježišmarja. A ono na druhou stranu, oni ty čaje se potom takhle prodávají dobře, že jo. A ono možná se tam dá asi dát i lepší cenovka, ne, na ten koláč? No, já jsem to samozřejmě nějak nepřepálil, já jsem si tam prostě musel nastavit samozřejmě to, co mě stál ten pressing a obaly, jo. Ale určitě ano, určitě se dá, samozřejmě jakmile to zapreseš do koláče, tak už to má nějak, už tam je i ten brand vidět hlavně, že jo, máš tam prostě své logo a tady to, a už tu chvíli už záleží na tobě, jak máš dobrý marketing, že jo. Určitě. No tak jo, paráda. Dejme tomu, že teda teď mám jako rozdělenou, vím, co je Sheng, vím, co je Shupuer, vím, na co si dát pozor na tom trhu jako z hlediska těch jednotlivých kategorií. A teď jsem se teda rozhodl, že půjdu kupovat puer. Jo, a jsem třeba obyčejný Evropán a chtěl bych někam na e-shop a nemám s tím vlastně jako s tím nákupem zkušenost a zaslech jsem, že někde na trhu můžou být nějaké třeba úskalí podvody. Takže na co já bych si měl dát pozor, abych se nenapálil při nákupu. Já vím, že těch faktorů bude více. Asi na všechno, no, si dávat pozor. Ale je důležitý podle mě nejdřív vědět, co určuje na trhu cenu toho pueru. Nebavíme se o hodnotě jako takový, ale spíš o ceně. Jo. Oni to jsou většinou dva různý jakoby pojmy, který teda spolu souvisejí, ale jo. A ty faktory jsou samozřejmě, z čeho ten puer je udělaný, z jakého materiálu, to znamená z jakých stromů, jestli to z keříků, nebo z větších stromů, nebo nějaký ty gůšů. Tohle to určuje samozřejmě cenu na trhu a velice výrazně. Potom máš oblasti různý. Jo. Zase jsou některé oblasti, které jsou hrozně populární a jsou předražený. Jo. Takže tohle je dobrý vědět. Pak je samozřejmě sklizeň, u toho pueru většinou je to jaro nebo podzim. Letní sklizeň, ta se většinou používá na šupuery. Tady tohle to málo kdo uvádí, hlavně z evropských prodejců málo kdo asi uvádí, jaká je to sklizeň. Ono to je těžký, ono to podle chuti těžko poznáš, pokud to nemáš napitý, tu oblast. Jo. No a pak samozřejmě, když jsou archivní puery, tak samozřejmě ročník, vědět, že prostě že jo, starý puery jsou dražší, že jo, a skladování. A ve skladování je
prostě chápat, že existuje nějaký kumingský skladování, my to tady nazýváme, že to je dry storage, suchý, no a pak máš třeba kantonský, který nazýváme třeba wet storage. Ono ještě v kantonu, oni mají své suchý a vlhký, ale to je zase jiný téma. No. Pak další věc, co určuje cenu, to je, když kupuješ nějaký fabrikový čaje, tak taky záleží, co to je za značku, protože některé fabriky samozřejmě mají svoje cenové polisy, že jo, oni prostě si určují ceny, takže tam potom je třeba taky i vědět to, že nějaká fabrika může být dražší nebo nějaká může být levnější. A paradoxně, úplně bych řekl na posledním místě, je chuťový profil, který mně přijde hrozně málo kdo řeší, když nakupuje puery. Jo. Teda samozřejmě ne v shopu, když kupuješ offline, tak samozřejmě tam si lidi vybírají hodně podle chuti, ale jako když bych měl dát jakoby žebříček, co určuje cenu, říkám zase ne hodnotu, jo. Podle mě chuť má právě být na prvním místě, co se týče hodnoty, ale co se týče jakoby trhu puerovýho, tak paradoxně ten chuťový profil je někde fakt opravdu někde na těch posledních místech, no. Je to vlastně paradox, ale máš pravdu. Ono, jako to první, co se dneska nejvíc řeší, jsou asi stromy. To znamená, čím víc gušů, tím víc Adidas. To tak řeknu. Přesně tak. Pojďme si možná říct ty základní kategorie. Gušu je asi samozřejmě ta nejvyšší. Takhle, ono, že jo, základní, co jsou keříky, že jo, to, co roste v těch řadách, tomu se říká tidy, nebo tidy cha. Pak jsou nějaký stromky, které můžou být někde na poli, většinou je mezi nimi nějaká, nevím, 1-2-3 metry vzdálenost, to znamená, že oni mají prostor na ty kořeny, a to jsou arborový stromy, tady tomu říkáme čiaumu, píše se to s Q, protože Q se v číštině čte jako Č, to je čiaumu, mu je strom. A pak jsou větší stromy, což je prakticky jakoby ten arbor, ale je prostě třeba vyšší. Jo? Nejsou tady žádný nějakoby cifry, standardy na to, že jo, Junanci jsou malinký, jsou krátký, že tak prakticky co je vyšší jak 2 metry, tak už je pro ně dášu, že jo. No a pak máš gůšu a gůšu dřív, za gůšu se považovalo něco, co je víc jak 300 let starý. Jo? V dnešní době všechno, co je víc jak 100 let starý, tak už tomu říkají gůšu, jo. Tady je taky dobrý vědět, že třeba, jak jsem říkal předtím, to čiaumu, ten arbor, tak třeba ten nejstarší čajovník, co je v Baošanu, těch 2000 nebo 3000 let, nebo co to je, tak ten je třeba varietála čiaumu, arbor. Jo, ale je to prostě gůšu. Jo, takže ono je hrozně těžký se v tom jakoby orientovat, pokud by si chtěl vyloženě jakoby na botanickém levelu se potom pídit, jo, protože tady to, co jsem teď řekl, to tidy, čiaumu, dášu, gůšu, tak to je prakticky tržní rozdělení nebo tržní kategorie. Tak, jak když přijdeš na trh a chceš koupit čaj, tak mluvíš v těchto z těch termínech. Jo. A teďka já se chci právě dostat, jak jsem nadhodil gůšu víc jak 300 let nebo 100 let. Tady je důležitý vědět, že zjistit věk stromu se dá prostě, zatím, co teda aspoň já vím, je prostě spočítat letokruhy. To znamená, buď se ten strom se řízne, což je nesmysl, to nikdo nedělá, že jo, pokud ten strom není už mrtvej, anebo se tam navrtá jakoby díra a vytáhne se sonda a spočítají se ty letokruhy, že jo. To taky tady asi nikdo nedělá. Já jsem to tady ještě v Yunanu neviděl nikde. Jo. Možná, že nějaký farmář navrtá nějakou dírku a pak to ukazuje turistům a říká, hele, tady jsme si to nechali prověřit, má to 300 let, nevím, jo, je to možný. Je knížka od jednoho pekingského botanika, který v 1985, mám pocit, zasadil strom, čajovník v Menghai a po 30 nebo 35 letech se přišel k tomu vyfotit. On se teda k tomu vrácel asi průběžně, ale má tam fotku prostě po těch 35 letech a ten strom má 40 cm v šířce a má asi 8 metrů vejšku. Mám tu fotku i na blogu, tak se můžete podívat. A já ti garantuju, že když by si přišel k tomu stromu s nějakým farmářem, tak ten ti bude normálně tvrdit, že to je třeba 500 let starý strom. Ale ten strom má jenom 30, rozumíš, jo. Takže prostě letokruhy tady nikdo neřeší, na fotkách si všichni ukazují tlustý stromy, velký stromy a tohle to jakoby určuje cenu toho čaje, co se týče jakoby v tomhle segmentu o těch stromech, jo. A třeba i storka s jedním Francouzem, co byl kdysi v Ivu, tak šel s nějakým farmářem, tam mu ukázal nějaký strom, který byl nějak jakoby odděleně od té zahrady, on říkal, tady máme 300 letý gůšu, tak on si hezky vyfotil to, koupil nějaký čaj, vrátil se zpátky do Evropy a asi nějak po 3 nebo 5 letech se vrátil znovu do Číny, do Yunanu,
zase do Ivu, našel toho stejného farmáře, že se s ním skontaktoval, ten ho zase provádí po té zahradě nějak. No samozřejmě farmář už se nepamatoval, co mu kdysi tam říkal, a ukazuje na ten strom, říká, tady máme 600 let starý strom. Francouz říká, já jsem tady nebyl 5 let a vám to tady o 300 let se stárlo. Jako jo. Takže prostě opravdu ten marketing je takovej, takže na co si dávat pozor je prostě na tvrzení o věku stromů. Já jsem to ze svého online shopu všechno posundával, já jsem to taky dřív měl. 50, 100 let, 150 let a whatever. Ale potom, co jsem si přečetl tuhle knihu, tak prostě jsem prozřel a řekl jsem si, a tak to nemá smysl. Jo? Prostě jsem to všechno smazal, mám tam třeba, že to jsou malý stromky nebo velký stromky, arbor nebo takhle, ale tvrzení o konkrétním věku si já osobně myslím, to je můj názor. Já vím, že ten marketing funguje furt i u jiných prodejců, ale můj osobní názor je to, že pokud chci teda tvrdit, že to má nějaký věk, tak bych to měl mít nějak ověřený. Ale jako ověřený ne stylem, že mi to farmáře řekl. Jo. Rozumím. No, a teď si vím, že já teda dostanu, nebo si dovezu nějaký koláč, nebo si prostě objednám. Jak já mám teda šanci třeba poznat, že se jedná o gušu už jako z hotového produktu? Takhle, některé věci se dají už po vzhledu vyloučit. Jednak teda samozřejmě první asi, co bude, tak to bude cena. Jo? Je dobrý vědět nějak zhruba té cenové relace, to znamená, že pokud uvidím koláč za $20 a bude tam napsáno, že to je 300 letý strom, tak to je prostě nesmysl. Jo? Já tady nebudu teďka úplně zacházet do cenových detailů, ale každopádně ono potom časem, když si člověk jakoby brouzdá po fórech a tady to, tak jakoby i třeba na Forum.org, já jsem i postoval nějaký ceník kdysi, tak tam prostě i jsou napsané ceny přímo od těch farmářů, co stojí malý stromky, velký, gůšu a tak dále. Jo, takže prostě mít nějaký přehled o cenách. To je první, co vyeliminuje úplný nesmysl. Druhá věc je, že je třeba rozumět, když se podíváš na gůšu jako na strom, tak máš větev, na tom máš nějaký listy a pár tipsů. Takže i v tom koláči, když se na něj podíváš, tak to jsou většinou velký listy a nějakých jako stonky velký, že jo, někdy tam můžeš mít i to mátí, což jsou ty horský kopyto, to je jak když ulomíš kousek stonku, že máš takovou tu rozšířenou nohavici, tak to taky občas bývá příznakem. A prostě těch tipsů je tam málo. Takže zase, když koupíš nějaký koláč, kde prostě bude hafo těch bílejch tipsů tlustých a bude tam napsáno, že to je 300 let starý gůšu, tak je to taky nesmysl. Jo, viděl jsem třeba bílej čaj dá by Hao, což jsou jenom tipsy, to bylo na AliExpressu, myslím. A to byl koláč, že nevím, teď jestli za $20 a bylo napsáno, že to je z 200 let starého stromu. To je nesmysl, že jo? Prostě ty psy jsou z Tidyča. Kdyby to dělali z gůšu, tak to prostě nestojí $20, ale to je $2000 nebo kolik, rozumíš? Prostě nesmysl. No, takže cenový relace jakoby tak nějak chápat, to je jedna věc. Ono samozřejmě se dá udělat levný materiál, velký listy, velký stonky, napresovat koláč, ono to bude vypadat jako gůšu, ale nebude, že jo. Takže ono samozřejmě to chce i propíjet. No a propíjení, to chce prostě čas, to prostě musíš zkoušet různý prodejce, různý jakoby oblasti, a ono si to jakoby časem napěš ty paterny, jo. Hlavně třeba dá se dobře poznat, nebo dá se poznat Tidyča, ty keříky, oni mají většinou tu tendenci takovou, že jednak vydrží mít nálevu samozřejmě, jo, gůšu většinou vydrží hodně nálevu, to znamená vydrží třeba 10, někdy i 20 nálevů, ale zase, to není jako, že by to bylo prostě 20 nálevů, si měl furt hustý sirup, jo. Prostě to vydrží nějakou chuť a ta chuť se postupně jakoby zmenšuje, jo. Když to u Tidyča prostě máš 4 nálevy dobrý a pak bum, jako když vypneš světlo, prostě najednou spadne chuť a cítíš jenom hořký list, jo. To je třeba první příznak Tidyča. Druhý příznak by byl třeba, máš hodně výraznou suchost, to znamená v puse, jako když třeba sníš šlupku banánu zevnitř. Víš, jak máš ty vlásky vždycky od šlupky vevnitř. Tak to, když se ti dostane do pusy. Nebo kakichurma, takový to ovoce, že, tropický. Když sníš tu šlupku, tak máš prostě takovou úplně suchost v puse. Jo. Takže takovýhle jakoby věci můžeš už hned jakoby chuťově poznat, že se nejedná o gůšu. Jo. S těma nálevama tam samozřejmě potom třeba podzimní gůšu jsou taky dobrý, ale nevydrží těch 20 nálevů třeba, jo. Oni mají nějakých, já nevím, záleží 10 nálevů a pak už to prostě odchází, že jo. Když je třeba i červeňák, tak on má jakoby těch hustých nálevů ještě míň, jo. Třeba jak má 6-7 a pak to postupně uchází. Bavíme se o podzimním červeňáku, jo, třeba. Takže jako tam zase říkám, je třeba mít napitý různý sezóny, jaro nebo podzim, a časem prostě opravdu si ten pattern jako v puse vypracuješ a budeš aspoň schopnej, já taky nepoznám, jestli je to 200 nebo 300 let starý strom.
Jako nevím, jo. Ale prostě už časem si napiješ a jestli poznáš, jestli je to malej stromek, nebo jestli je to něco většího. Ještě mě napadá v souvislosti se stromama jedna otázka. Taky někdy vidím prodávat, že říkají, tohle je prostě koláč z jednoho jediného stromu. A já si vlastně jako, a já si vlastně jako říkám, kolik listí by si musel z jednoho stromu nazbírat, aby to úplně nevyzbíral a zároveň se dostal 357 gramový koláč. Jestli to jako vůbec jako je možný. A co se s tím stromem stane potom? Ale jde to, oni jsou různý stromy, samozřejmě třeba ty ješengový, když, já nevím, mám pocit, že někde máme na blogu fotku a já jsem se na to ptal, oni jsou z toho schopní sebrat údajně 20 kg čerstvého listu, což 1 kilo suchýho je zhruba 4 až 5 čerstvýho, takže oni prostě dokážou údajně z jednoho velikánského stromu udělat třeba 4 kilo suchýho listu. Jo. Samozřejmě říkám, záleží na tom stromu, tak nějak, co vím obecně, co jsem na farmách viděl nějaký danžů, co dělali, tak to většinou bylo třeba 0,5 kila, 1 kilo, 1,5 kilo, většinou do 2 kil, prostě jako suchýho listu, jo, z jednoho stromu. Jo, třeba z Wuliangshanu, to jsme teďka měli, tak tam třeba z jednoho stromu bylo jenom 200 gramů nebo 300 gramů, jo, to se i na té pánvi špatně opracuje. Ty musíš na tu pánev dávat, když dáváš mokrý list, tak to musí být nějak minimálně třeba 6 kilo, aby se to dobře otáčelo, aby se to nespálilo. Protože čím máš menší hromádku na té pánvi, tím je to nebezpečnější, že ten list spálíš. Jo. Ty musíš rychleji zobracet a je to prostě daleko větší jakoby námaha s tím pracovat. Jo. Takže my třeba máme danžu, který tam píšu i v popisu, že to je prostě, já nevím, 8 stromů, to nejlepší, co tam měli a stejně jsme to smíchali, aby to dávalo smysl to prodávat a presovat a prodávat po koláčích. Protože kdyby si měl každých 0,5 kila individuálně presovat a skladovat separé nějak a samplovat ještě, nedej bože, tak to prostě absolutně finančně nevýhodný. Jako. Tohle je zajímavý, protože já se na to zase dívám čistě jako obyčejný člověk a říkám si, hlavně každý koláč bude chutnat jinak, protože tenhle strom je jiný než ten druhý. Ale vlastně ve finále, když se na to podívám z tvého hlediska, tak vlastně říkáš, no a ono ani jako skladovat a separovat to nedává vůbec smysl, takže... Jo, ono, víš, co se ještě říká? Víš, co se ještě říká? Mezi opravdovejma, nebo opravdu mezi ortodoxníma puer drinkerama, tady jakoby v Číně aspoň, danžu je nuda. Single tree je prostě nuda. No ono to tak i jako je. On je prostě, on má svoji specifickou chuť, jo, on může být třeba sladký, nebo nějaký kyselý, nebo whatever, ale prostě nemá ten charakter takovej, jako když opravdu uděláš dobrý mix. Který prostě má, je to jako z kuchyní, jako když si děláš salát a nebo jíš samotný rajče. Nebo víceméně něco podobného. To rajče má něco do sebe, ale pořád to nemá tu parádní chuť jako celý ten salát dohromady, že jo? Jasně, ta pestrost těch chutí se tam ztrácí, tam jedna dominantní chuť. Přesně tak. Přesně tak. Ty jsi ještě zmínil, že jsi na dával nějakou tabulku nebo statistiku těch cen. Je tohle vůbec možné někde se podívat? Třeba jako oblast, cena, dá se tohleto někde sehnat? Nevíš? No, ono to tady koluje u nás v Číně na těch všelakých fórech nebo prostě těch chatovacích těch a já jsem právě přepoustoval na tforum.org vlastně udělal jsem tam artikl nebo prostě thread, kde jsem napsal, a teď myslím, že to bylo 2020, prostě ceník, price list, puerty 2020, no. Takže na tom tforum.org se to najít. Bohužel já jsem si nedal práci to překládání, je to tam napsané v čínštině. Mám pocit, že jsem přeložil jenom Laobanjan a Bindao, tady ty hlavní, a zbytek je to tam v čínštině, ale v dnešní době překladačů to není problém, prostě copy-paste a máš to tam. Určitě. Tím pádem se dostávám pomalu k další oblasti, nebo dalšímu tématu, a to je oblast. Co bychom si mohli říct ještě k té oblasti? Regiony, hory, vesnice, ceny, fejky. Tak právě, jak jsem právě naznačil z začátku, dalším faktorem, co určuje cenu toho pueru, je vlastně odkud ten puer pochází. Jo. To znamená region, hora, vesnice, tyhle ty 3. Ty obaly, co se dělají na ty čaje, tak ten marketing je opřený o ty hlavně známý místa. Jo? To srovnávám zase třeba u nás víno, nejznámější třeba Bordeaux, že jo, v Francii, tak stejně tady třeba máš Laobanjan, to je vesnice, jedna hodně známá,
a Bindao, že jo. Tyhle ty dvě, ty jsou nejvíc jakoby marketingově známý místa, no. A tohle se právě, co se tady děje, tak je to, že můžeš mít normálně koláč třeba z nějaký vesnice v Bulangu, kde se ten Laobanjan, ta vesnice nachází, ale vůbec to nebude z toho Laobanjanu a budete mít obal Laobanjan. Já vím, že u nás v Evropě to málo kdo pochopí tohle, jo, ale já to vždycky srovnávám s takovým tím klasickým marketingem, jako máš u nás třeba na jogurtech, kde máš nakreslenou pěknou kravičku, pozadí alpský zasněžený hory, ona si tam papá tu zelenou travičku, že jo, a všichni moc dobře víme, že ten jogurt nebo to mlíko vůbec nepochází z takovýhle veselý krávy, že jo. Všichni víme, jaká je realita, jo. Tak ono obdobně to tak nějak bude tady i s těma čajema, jo. Jako řeknu třeba příklad, to vím od Oliviera Schneidera, který byl taky nedávno v Čechách, tak ten právě vyprávěl, že v Mengha je nějaká paní uznávaná prostě mezi puerovou komunitou, píše nějaký i publikace o puerech, ona dělá teda nějaký třeba ty gushu, nějaký drahý ty, ale taky současně i dělá Bindao za 9,90. Jo. Všichni to ví, že to není Bindao, ale nikdo to neřeší, protože všichni ví, že to je prostě business puer, který je prostě Kouliang Cha, takový ten daily drinker a prostě nikdo ten obal jakoby vyloženě dramaticky neřeší, jako jo, ty jsi mě podvedla nebo whatever. Je to prostě jakoby, berou to snad jakoby okrasný prostě obal, který má jenom chytit v oko a tím to končí, jo. Stejně prostě to stojí 9,90 a ta cena odpovídá té chuti a není o čem jako vůbec diskutovat. Jak já jako piják mám teda, nebo můžu poznat oblast horu? Je to tady z Bulangu, je to tady z Laobanzangu nebo z Yunnanu? Budu furt se opakovat. Samply a zase samply. A prostě zkoušet různý prodejce. Pokud možno neskoušet žádný AliExpressy nebo tyhle ty eBay. Jo. Já vím, že je to tam levnější, ale tam nemáš prostě feedback, tam nemáš jakoby nějaký tracking, jak bych to řekl, nějaký jakoby sledování toho prodejce. Prostě si najít pár dedikovaných prodejců, který jakoby opravdu vidí, že třeba tenhle má, já nevím, třeba 10 koláčů z Bulangu, z různých vesnic. Tak už prostě vidíš, že ten člověk opravdu ten bulangovský jakoby, jako tu zónu jako řeší. Jo? Teď tamhle máš třeba Evu. Vidíš, že týpek má prostě na webu několik Evu. Tak vidíš, že on se na to Evu zaměřuje. A je velice možný, že ochutnáš jeho 10 Evu koláčů a každý bude nějak jiný. To je velice možný. Ale ty si tam třeba najdeš nějakou note, nějakou tu chuť, kterou si jakoby zapamatuješ třeba, nebo si ji nebudeš teď momentálně pamatovat, ale pak zkusíš jinýho prodejce, ten bude mít úplně jiný Evu, ale bude mít v jednom koláči podobnou chuť, kterou si měl od prodejce A. A tímhle s tím postupným napíjením různých prodejců ty si potom vytvoříš nějaký, jakoby bych řekl, průměrný nějaký chuťový spektrum té oblasti. Jo. To je asi tak nějak, jak by si to mohl naučit od samplů. Jo. Další věc zase, vrátím se zase k té cenové relaci. Pokud prostě budeš vědět, jaký jsou zhruba ceny, třeba řekněme ten Bindao a Laobanjan, že jo, třeba Laobanjan z malých keříků, že jo, vlastně z tajdíča, co roste někde u silnice zaprášený, tak tam stojí kilo 6 000 juánů od farmáře. To je skoro $1,000 za kilo. Jo, to vychází, že jo, na nějakých $200 za 200 gramový koláček. Takže tohle je cena, když by to udělal farmář. Ty to nikdy od toho farmáře nedostaneš. Ty vždycky dostaneš od nějakého přeprodejce plus nějaký shipping, taxi a tady to. Jo, takže prostě už víš, že pokud bude nějaký Laobanjan, jakože to je Laobanjan a bude to stát třeba $50 za koláč, tak je to prostě nesmysl. No. Takže pokud víš nějaký zhruba cenový relace, aspoň level, nemusíš vědět přesný čísla, ale aspoň level, tak tím už prostě jakoby vyeliminuješ nesmysly, který nechceš ani samplovat. Pokud teda vyloženě se soustředíš na oblast. No, to je další věc. Je důležitý vědět, jestli chceš autentický puer, anebo jestli tě zajímá prostě jenom dobrý puer. No, protože, jak jsem řekl, tady tyhle fejkový Binda Laobanjany, on to kolikrát může být výborný Bulang nebo výborný Menku. A jako za adekvátní peníze. Jo. My jsme měli takhle prostě nějaký šupuer, kde bylo napsáno Laobanjan a byl to výborný Bulang, jako výborný Bulang, jo, za adekvátní peníze. Jo. Takže tady je prostě důležitý si uvědomit, jestli ti jde opravdu o to, že chceš teda napět ty Evu nebo Tingmai nebo něco, tak potom musíš mít tyhle znalosti.
o kterých mluvím. Pokud je ti to jedno, tak jenom sampluj a soustřed se na to, jestli ta chuť odpovídá tvýmu cenovému žebříčku, který se bude samozřejmě rozšiřovat a změlňovat na ty stupínky. Čím víc budeš pít, čím víc budeš nakupovat a budeš koukat, kde cokoliv stojí. Budeš mít nějaký to své ABC srovnání. Děkuju. Ještě jsme taky zmínili tu sklizeň, už to možná říkal, že je jarní versus podzimní, ale určitě je letní sklizeň a pak jsou nějaké možná míchaniny. Pojďme si ještě jenom stručně k tomu říct si něco. No, ta jarní sklizeň většinou bývá první, druhá sklizeň, nejdražší je vždycky ta první, druhá sklizeň bývá levnější, ta se dělá třeba, používá na červený čaje, no pak ty další sklizně třeba se používají na levný šu a tak dále, no. Podzim je podle mě nedoceněný, protože on je levnější, on není tak výrazný jako jaro, i ten třeba potenciál zrání nebude tak úplně výrazný jako u těch jarních šenků, ale ty, když máš prostě podzimní šenk, tak on má třeba výhodu v tom, že on není tak ostrý, že kolikrát třeba i ty malý stromky nemusí být tak jakoby trpký, může být takový sladší. Oni tam i to je další věc, oni kolikrát z podzimních šenků nevybírají ty žlutý listy, ty chvampiny, takže oni dodávají tomu celkovému čaji takovou medovou příchuť, jo, takovou větší ovocnou. Takže on někdy i chutná už i vyzrálej šenk trošku. Jako. Takže tohle je hodně nedoceněný čaj, si myslím. Co se týče rozpoznání, no hele, většinou ty podzimní mají méně tipsů, jo, to je tak nějaký jakoby pravidlo, jsou tam i ty chvampiny, zase mám fotky na blogu, to je třeba prostě vidět, to se těžko popisuje, jsou to taky velký nažloutlý listy, v jarních sklizních většinou tohle nebejvá, teda aspoň v těch dražších, v těch levných možná, jo, ale v těch drahých jarních sklizních se ty chvampiny vždycky jakoby vytřídějí, že jo. No a jinak jako další fejky se jakoby nedělají, že ne fejky, ale prostě prodává se, že třeba je míchanina druhý sklizně, třetí sklizně plus letní nebo whatever a je to zpresovaný do koláčů a většinou se to ale stejně, to jsou takový ty čaje, které se pak prodávají třeba na AliExpressu za pár dolarů. Ještě mi napadá jedna otázka. To je v souvislosti s fejky, jo, a to je ročník. Protože v nějakých oblastech se třeba ještě ty čaje nedělaly, nebo možná nebyly ty oblasti, nechci říct objeveny, ale prostě nebyl tam ten takový boom a taky u šupuerů ty se začaly dělat až od nějakého roku. Tak jsou nějaký takový jako, řekněme, lusknutí to jenom jako rozsvícení žárovky, hele bacha, tohle je blbost, je něco takového, nějaký, řekněme, prostě věci, které když uvidíš, tak víš, že to je kravina, nejčastější. No jasně, teď se dostáváme vlastně do fáze, tý poslední, nebo předposlední, co jsme se bavili, a to jsou ty archivní puery, že jo. A tady prostě já musím jako hodně zdůraznit to, že nakupování archivních puerů, a teď se bavíme třeba o 20 let a víc, jakoby starší, je třeba prostě mít stejný, jakoby obdobný znalosti, jako když nakupuješ jakýkoliv historický, jakoby starý věci, nějaký antikvariát. Jo? To znamená, ty musíš mít nějaký jakoby základní znalosti a teď třeba, jak teď si už řekl, vědět, že třeba v téhle době oblast nikdo vůbec neznal, nikdo neřešil. V téhle době se takovýhle procesing nedělal, třeba ten šupuer, že jak třeba, já nevím, že jsi říkal 1930 nebo 40 šupuer je nesmysl, že je třeba vědět, jak se ty puery třeba tenkrát balily, jako jo, třeba v obaly, když si vemeš koláč, otočíš ho z druhé strany, máš klasickou hvězdici a pak máš jako ten zakončení takovou kravatu, že jo. Tak tahle kravata, tenhle styl balení se začal objevovat někdy, mám pocit, od 2007-2008 nebo tak nějak, jo. To znamená, že když budeš mít něco z roku 1990 a bude to mít tuhle kravatu, no tak bych nad tím hodně zapochyboval třeba, jo. Potisky, jo. Třeba datumy těch starých puerů z 80. 90. vůbec se netiskly datumy výroby na koláče. To se tisklo na celou krabici, kde si měl ty tongy a bylo tam 42 koláčů. Takže zase my jsme měli jednou koláč, kde měl i přímo na tom nejpiao, což je zalisovaný lístek v tom koláči a tam bylo 1990. Že jo? To je nesmysl prostě. No, takže ten potisk jako takovej, třeba i znalosti z historického hlediska třeba gůšů.
ten termín gůšů, ten se taky začal používat někdy v tom boomu prvním, co jsme tu měli v 2007 nebo kdy. Do té doby všechno, co bylo z velkých stromů, tak se říkalo dášů, jako velký strom. To gůšu, ten starodávnej nebo ancient tree, tenhle termín, ten se začal používat prostě někdy až od roku 2007. Jo. Takže zase, když uvidím nějaký koláč, který bude z roku 1990 a bude tam na něm nápis gůšu, tak už prostě vím, už můžu vyeliminovat, že tohle je prostě nesmysl. Jo. Jo. Další věc třeba jsou ty vesnice, ty místa, jak si říkal. Jo. Já nevím, v 90. v 80. letech to prakticky čajový business, ten industry, to fungovalo jako naše, já nevím, JZD, to se prostě sváželo ze všech polí. Velký stromy se vůbec nesklízely, protože nikdo za to neplatil extra peníze, rozumíš? Jako pro toho farmáře bylo jednodušší sklízet prostě ty keříky a když sklidil něco z velkého stromu, tak to jenom protože potřeboval doplnit pytel, aby dostal víc peněz, ale nikdo to jakoby extra nesklízel, že jo? Takže když zase uvidím nějaký koláč, který bude z roku 1990 a bude tam napsáno, že to je prostě ze starých stromů, jo, tak zase jako prostě nesmysl. Jako je samozřejmě možný, říká se, že jsou takový nějaký informace, že Tajvanci sem jezdívali a kdysi dělali nějaký private bače, ale to je tak ojedinělý, že tohle se normálně na trhu neuvidí. Jo, takže tyhle jakoby mít základní znalosti ti pomůže vyeliminovat nesmysly. No a pak samozřejmě další, a zase se vrátím, to jsou ty ceny. Jo, prostě mít nějaký všeobecný přehled o cenách, vědět, že prostě koláč z roku 1990 nemůže stát 30, ani 50, ani $100. Jako. Určitě. No a pojďme se dostat na tu poslední oblast, nebo téma, a to je skladování. Možná dám takovou jako provokativní otázku. Proč já bych si měl kupovat puer na lokální místní archivaci? Když jsme si řekli na začátku, že vlastně to chce nějaký zrání, který je vhodný asi v té oblasti, kde se vyrábí. Takhle, třeba šupuer, samozřejmě já říkám všem, nakupuj šupuer tolik, kolik vypiješ třeba za rok, za 2 nebo za 3, prostě v nějakém rozumném časovém segmentu. Co se týče šengů, tak ta archivace má význam v několika směrech. Jeden faktor je ten, že ty si teďka koupíš ten šenk za, nevím, $100 a třeba za 2, za 3 roky už ten stejný šenk může stát $120 nebo $130. Ta cena se může pohybovat různě, může záležet od toho, jestli zrovna ta oblast teďka je vyhypovaná, je drahá, nedá se prostě odtaď koupit čaj za normální peníze, takže ty prostě už ten čaj nekoupíš za tu stejnou cenu, za kterou si ji koupil předtím. A druhý faktor je to, že třeba ten čaj už ani nemusí být. A nebo prostě, řekněme, 2024 chutnal takhle a 2025, ten ročník, už prostě třeba pršelo nebo bylo hodně sucho a už ta kvalita nebude taková, jakou si měl v tom 2024. Takže prakticky význam, pokud teda vyloženě nechceš tím dělat biznis a chceš to jenom pro sebe, tak význam jakoby kupování si na sklad je to, že máš jistotu, že čaj, který ti chutná, a to je zase, to já zdůrazňuji, kupuj si na sklad, pokud jsi si jistý 100%, že to je čaj, který ti opravdu chutná. Jo. Takže máš prostě jistotu toho, že máš svůj puer, který ti chutná a máš ho prostě na skladě a nemusíš tyhle ty věci jakoby řešit. Další věc, to je asi třetí faktor a to už je vyloženě pro milovníky toho pueru, je hrozně zajímavý, hrozně dobrý, když máš udělanou nějakou svoji storage, nějakou tu skřínku a ten puer ochutnáváš třeba každý rok. A normálně cítíš rok po roce, jak se ti krásně v tom skladu mění, jak ty ovocnatí. No je to prostě hobby, že jo? Yep. Alexi, já bych se ještě chtěl zeptat, když říkáme, že šupuer vlastně už jako nezraje a já bych si chtěl udržet pořád jeho chuť, protože ta chuť se může měnit, měl bych nechat mu jako nějaké klima a jaké, to je jedna otázka. A druhá otázka je, jak je to třeba u šengu, kdyby mi teď chutnal, který by měl ten potenciál toho zrání, ale já už prostě nechci, mě chutná a teď jsem se třeba koupil tong, tak bych chtěl udržet tu jeho kvalitu. Takhle, začneme u toho šu teda. Ten šu, on ti prostě v normálním prostředí, když ho necháš na poličce doma, tak on ti bude samozřejmě postupně vysychat. To prostě tak je, protože on ten šu už samotný, když se vyrábí, že on je navlhčený,
on má daleko větší vlhkost prostě vevnitř v tom listu, než třeba šenk. Plus teďka ještě faktor, že v zimě zapneš topení, že jo, prostě, takže on ti vysychá. Takže v normálním prostředí je dobrý ten šu udržovat v nějakým, řekněme, v zavřený jakoby plastový krabičce, pokud možno něco bez zápachu, to znamená stainless steel, sklo nebo nějaký porcelán a pokud možno buď vzduchotěsně, anebo vyloženě opravdu, aby to víčko bylo nějak, jako, aby tam prostě, aby to nevětralo furt, jo. Samozřejmě zase tady záleží, tady musím zdůraznit, důležitý je předešlý skladování. Ono je totiž rozdíl, jestli ten puer si koupíš v Kumingu, anebo jestli si ho koupíš z Hongkongu nebo z Guangzhou. Protože u těchhle z těch kantonských skladování tam samozřejmě, když to takhle zavřeš, tak je velká pravděpodobnost, že ti splestiví. Protože on ten list má opravdu hodně velkou vláhu v sobě. To znamená, ty musíš mít dobrý větrání, ale samozřejmě musíš to mít potom, a to už jsou takovýhle ty spekulace, které třeba dělají americký puer drinkeři, že si dělají všelijaký ty hotboxy a tady to, že prakticky oni simulujou to stejné prostředí z toho Guangzhou, jo? Protože ono se prakticky říká, a to platí jak pro šu, tak i pro šenk, že pokud chceš, aby ten puer ti nevyschnul, tak by si měl držet vlhkost na stejných procentech zhruba, v jakých to bylo skladované předtím. Jo. Pokud to nekoupíš vyloženě z nuly, to znamená, že koupíš čerstvý šenk, tak ono to víceméně jako je jedno, ale pokud už je třeba rok skladovaný někde, tak by si měl pokračovat minimálně v téhle jakoby procentuální jakoby vlhkosti vzduchu. Jo. Takže ale když řeknu o šu, který je z Kumingu třeba, tak opravdu stačí nějaká přepravka plastová a tam to být. Občas to stejně budeš otevírat, větrat, že jo? Takže ten vzduch se tam bude měnit vždycky, takže plíseň by se ti tam neměla objevit, ale současně ti nevyschne ten koláč. Nezdrevnatí prostě nebude třeba ani kyselý nebo takhle, furt si bude držet tu chuť. Co se týče šengu, pokud by si vyloženě opravdu chtěl, aby se ti vůbec neměnil, jako vyloženě, no tak pak jedině vakuum pack. To prostě normálně dát do nějakého peku, vysát vzduch a držet to prostě ve vákuum. Protože i když to dáš do zavřeného pytlíku, kde bude nějaký vzduch, tak on prostě na bázi toho vzduchového polštáře, co tam je, on ten list furt bude oxidovat a bude ti tam furt zrát. Samozřejmě bude zrát pomalejc. Mm-hmm. Jo. Tam je akorát riziko to, že pokud ten list bude třeba mít větší vlhkost, jo, třeba, že bude třeba čerstvě zapresovaný, anebo i starší koláče to mývají, tak pokud to budeš mít v zavřeném stavu takhle, a je to i už se to stává, tak se ti může stát, že se ti tam začnou vevnitř v tom koláči dělat zlatý houby. Jo, protože tyhle, jak znáš zlatý houby u hejča, u těch černých, že jo, tak ty se prakticky takhle i dělají. Ty se dělají tak, že máš vlhko, horko a málo vzduchu. Když je hodně vzduchu, tak to splesniví, tak je to bílý. Ale když je tam, mám pocit dokonce vákum, ne vákum, ale prostě tam omezený přístup kyslíku, tak oni se tam vytvářejí tyhle ty zlatý hříbky, ty zlatý květy. A tohle obdobný se ti i může stát potom i v šengovém koláči. Viděl jsem to na hodně případech třeba na šenzích, co byly z Šanghaje nebo z Guangzhou, kdy to prostě někdo měl, že to koupil jakoby v tom vlhkém stavu, a protože se bál, aby mu to víc nezrálo nebo neplesnivilo, tak to zavřel prostě do plastového pytlíku a po roce, když to vyndal tak a rozlomil koláč nebo cilu, tak najednou tam prostě měl všude zlatý houby. Jo. A hrozně se tomu divil. Ale třeba mám kamaráda, který od nás nakoupil nějaký puery a my to máme i na Facebooku, na nástěnce. On si pořídil starou lednici na víno, takovou tu malou krabici a to je perfektní skladování na puery, protože vevnitř je to nějak, mám pocit, z nerezu a ty dveře mají kolem takovou tu gumovou izolaci, jako má lednice, to znamená, je to i vzduchotěsný. A on si tam prostě drží ty šengy zhruba na nějakých 50% vlhkosti, když otevře, že, a zavře, tak ona se tam ta vlhkost mění, ale prostě ten polštář vzduchový tam furt je a krásně mu to v tom zraje. Jo. Takže pokud by si chtěl opravdu kupovat si něco na sklad, tak je třeba mít vyřešený to skladování.
Ještě v souvislosti s tou archivací, my jsme na začátku říkali jednu věc a to je, že vlastně Schenk je proto, aby vlastně nějakou chvíli dozrával a teď se bavíme o archivaci 15-20 let, ale dneska už se vlastně ještě objevují jako techniky, kdy už ten Schenk je pitelný. Dřív, když se vyráběl, tak byl prostě hořkej, nechci říct hnusnej, ale prostě pro mě se to třeba jako moc pít nedalo, takže počkáš 15-20 let nebo si koupíš nějaký archivní a je třeba květinový. Dneska se dělají květinový puery, Schengy a říká se, jenom teda tvůj názor, říká se, že už jako nevydrží tu archivaci. Je to pravda? Není to pravda? No, takhle, jsou dva druhy modely, nebo dva typy nového procesingu. A je ten první model, je to, že když, jak jsem říkal za začátku, jak se sebere list čerstvej a nechá se zavadnout, ten withering, tak se dělá první koncept ten, že se nechá zavadnout díl. To znamená, že je to takový jakoby hybrid mezi šengem a bílým čajem. Někdy až šengem až červeným čajem, prostě někde na půlce. To znamená, že ten čaj už jakoby nazrálej předtím, než jde na pánev. Jo? Tu chvíli, jak ho ofráješ, tak ten čaj je najednou ovocný, je sladký, ono to i vidí, že tu barvu má třeba o něco tmavší. Jo? Ale zase, prostě to rychlé zrání udělalo větší degradaci samotného listu, tudíž i ta enzymová aktivita tam potom je daleko menší. To znamená, od té doby, co ten koláč je potom, nebo prostě ten čaj je roustovaný a zapresovaný, tak ta pravděpodobnost toho zrání, toho rozdílu mezi nulovým a potom třeba 10 lety, ten rozdíl tam nebude tak rapidní, nebude prostě tak znát, jo. Druhý koncept je Gaowen Shaoqin, což je vysokoteplotní Kilgreen, a to je to, že zase ten withering třeba uděláš normálně, jak se má, ale už potom ten Kilgreen, to zabití zeleně, děláš na vyšší teplotě. Tradičně se dělá zhruba, myslím, že vočka má, jako vok pánev má být něco kolem 260 stupňů. Ten list, když tam hodíš, tak má o 40 stupňů míň, to znamená, že to vychází na nějakých 220, třeba 230 stupňů, má samotný ten list při tom Kilgreenu. A dělá se to třeba, řekněme, těch 15, třeba 20 minut. Když se dělá high Kilgreen, tak se to dělá na 300 stupních třeba ta pánev a dělá se třeba jenom 10 minut ten Kilgreen. Co tam vzniká to, že ty děláš v tu chvíli hybrid mezi šengem a zeleným čajem. Zase ty zabíjíš tu enzymovou aktivitu daleko víc, jako daleko větší procento, ale vyzdvihuješ to aroma, vyzdvihuješ ty květinky, je to prostě jako skoro zelený čaj, který je opravdu sladký, je aromatický, jenže ty to zapresuješ a tím, že tam máš zase míň těch enzymů, tak potom se ti může stát, že třeba za 5 let ten čaj bude absolutně jakoby nepitelný. Bude něco jako starý zelený čaj, prostě prošlej zelený čaj. No. Ale samozřejmě, jak už si naznačil, trh na to je, protože vem si, že třeba na těch farmách ty jede nějaký bohatý z Šanghaje nebo z Guangzhou, prostě tea lover, a teďka prostě ty mu dáš čaj a když mu dáš tradičně opracovaný shengpuer, tak je to hořký, je to trpký a prostě je to pro většinu normálních lidí nepitelný. Jenže my lidi, kteří děláme puer business a děláme to na pressing a na storage, tak my tam neochutnáváme na to, jak je to sladký nebo voňavý nebo květinkový. My tam hledáme chyby, které by tam neměly být. A potom to dozrání až teprve určí samotnou chuť toho puéru. Kdežto turista, ten samozřejmě, ty mu musíš dát něco do hrnku, čeho se napije, on si z toho sedne na židli a řekne wow, za to ti dám prostě $1000. No, takže samozřejmě farmáři, oni jakoby následujou trend, dělají tady ten Gaowen Shaoqin, tady ten vysokoteplotní Kilgreen, protože tam mají prostě útok turistů, který opravdu ten se napije a koupí si třeba mauču 2-3 kila za úplně pro nás Evropany nesmyslný peníze. Jo. Takže ten trh na to je. A stejně tak i s tím ten první koncept, co jsem říkal, to zavadání delší, tak třeba jsem viděl, že v jedné vesnici v Bulangu, kde vlastně máš Bulang celkově je hořký list. Ale prostě tam byla nějaká vesnice, kterou vůbec nikdo nemá o ní zájem, oni tam mají docela levný čaj a teď oni řešili, protože on je hrozně trpký. A oni řešili, jako jak ho prodat. No tak prostě zkoušejí, že dělají
delší zavadání. Oni dokonce dělali i fermentaci, jak se dělá červeňák, že opravdu naházeli čerstvý listí na hromadu a chvíli to kompostovali a pak to ofrájovali a zkoušeli všelijaké různé techniky, aby ten čaj prostě po opracování, aby byl pitelný, aby se prostě nemusel skladovat těch 10 let a potom, aby se mohl prodávat, že jo? Protože v dnešní době máš všude shopy s puerama a ty nemůžeš říct svýmu tomu majiteli toho baráku říct, hele, já ti dám nájem až za 10 let, až prodám ty čaje, že jo? Každý potřebuje vydělávat peníze teďka, že jo? Rozumím. Proč se koláč láme? Teď myslím, koupím si koláč a někdo říká, aby se nalámal. Šu se třeba může nalámat proto, když třeba koupíš čerstvý šu nebo nějakého vlhkého skladování a má třeba nějaký nepříjemný zápach, třeba tu rybinu, jo, tak se třeba doporučuje, že ho nalámeš na kousky a on se odvětrá. Jo. Nebo můžeš i šenk třeba, když má nějakou tuhle třeba opravdu špatný skladování. Tak to je význam toho, proč se to naláme. Jenže tam je problém v tom, že samozřejmě on ti rychleji vysychá. No. Což je právě to, co chceš docílit, právě když chceš odpudit ten vlhký smrad třeba. Že jo. U šenku, že jo, ty když ho nalámeš, tak on prakticky ti začne i rychleji oxidovat. Jo. Takže ty, kdyby si měl třeba tvrdě napresovaný šenk, jo, třeba jak máš, oni se tomu říkají iron cake, což je presovaný železem, to jsou třeba od Šágvanu, oni dělají i ty cihly, oni dělají, že to je fakt natvrdo presovaný, to musíš opravdu tím šídlem, prostě tím nožem opravdu hodně do toho rejpat, tak čím víc je toho zapresovanější, tím pomalej tam dochází k oxidaci, tím samozřejmě on pomalej zezdraje, no. Takže třeba když by si měl nějaký koláč a furt by ti připadal, že je hrozně zelený, a chtěl by asi, aby ti trošku dozrál, tak ho můžeš nalámat. Jenže zase ty musíš potom mít nějakou určitou vlhkost v tom skladování, v tom prostoru, aby ti nevyschnul, že jo? Aby tam prostě byl nějaký ten balac. Já tak obecně říkám, že bezpečná zóna, aby ti nevyschnul a aby ti nesplesnivěl něco kolem 50% vlhkosti. Jo? Já mám pocit, že i někde nějaký ten jeden z těch youtuberů někde i říkal, že nějak snad ta enzymová aktivita začíná teď si říkal 10% nebo 15% vlhkosti. Jo? Takže jak máš minimum 15% vlhkosti, tak už ti ten čaj zraje. Sice strašně pomalu, ale zraje. Jakmile jsi pod 15%, nic nedělá. No a pak, když už máš pod 10%, tak už ti asi i normálně regulárně vysychá a umírá. Že? My jsme zapomněli ještě na jedno téma, sice ne tak velké, ale měli bychom ho říct. Mám doma šenk, chci si ho dát, doporučení, jak bych si ho měl správně připravit. No, příprava je samozřejmě zase, oni jsou nějaké jakoby standardy, obecně, co se takhle jakoby používá, nebo jak se zavařuje, ale samozřejmě já vždycky říkám, zavař si to tak, jak ti to chutná. Jo. Ale obecně třeba, řekněme, u šengu na 120 ml gajván třeba můžeš dát 7-8 gramů, když je to nějaký mladý šenk, tak určitě 90 stupňů, žádnou 100. No a slejvat to prakticky rychle, moc to tam jakoby nedusit, že? Ty si to samozřejmě musíš ošahat, ty když prostě to zaleješ, já vždycky právě doporučuji menší množství, jo? A třeba já mám 100 ml gajvánek a já si tam třeba dávám ten šenk 5-6 gramů jenom. Jo, ze začátku. Já si to nejdřív takhle proleju, ochutnám, cítím, co to vydrží, co mi je příjemný. Když vidím, že prostě to vydrží víc, tak klidně si tam příště dám i víc. Jo. Ta teplota, říkám, u těch mladých šenků 90 stupňů zhruba. No. U těch starých archivních můžeš třeba 95, třeba to zkoušet i kilem. My tady v Kumingu 100 bohužel neuděláme, takže nemůžu posoudit. My jsme ve 2000 nad mořem, takže nebo v 1800 nad mořem, takže nám tu voda vře při 95. A další věc je třeba šu, co jsem si všiml ve skupině v té naší facebookové, většina lidí si prostě dělá naftu, že jo. Prostě vyloženě ingoustový šu. Já vím, že i nějaký naši ruský zákazníci říkají, mi říkají, no když vidíš na dno toho hrnku, tak to není dobrý šu. Prostě, jo, takže já to chápu, jo. Já mám rána, kdy si taky rád udělám prostě puerový kafe, jo. To já nikomu nevytýkám, ale zase zdůrazním, ten šu, jako celá ta idea toho šupueru je vlastně jakoby imitace starého šengu. A imitace starého šengu není prostě ingoust, jo.
Tady i třeba na trhu vidíš, kolikrát, když někdo zavaří šu, oni to takhle tím skleněným džbánkem na světlo a ukazují ti a říkají ti, podívej se, to je jak červený víno. A to je právě celá ta idea. Jako ten šu by se měl zavařovat do nějaký té tmavě červené barvy. U chvampěnového šu třeba do oranžového, protože on nevypouští tolik. A ty, když prostě začneš zavařovat do takovýhle barvy, tak najednou zjistíš, kolik ten šu má různých chuťových tónů. Ale spoustu lidí ti řekne, šu je nuda. To je prostě jeden rovnej, zemitej, prostě něco. Jo. Ale to jsou lidi, kteří právě neumí zavařit šu. Ty si prostě to tam bouchnou do toho, já nevím, 8 gramů, zalejou to prostě a topí to tam minutu, že? A pak jim z toho vyleze nějaký černý bahno. Jo? Třeba šu, zase záleží, jestli je to gongtin nebo velký list. Já to mám na blogu, ten Shoepuer Masterclass, tam to mám pěkně rozepsaný. Jo? Ale třeba gongtin, když je dobrý, tak já si třeba do toho 100 ml gajvánku dám jenom třeba 4 gramy a držím to třeba jenom po 10 sekundách až po 20 ke konci. A mám krásný prostě tmavě červený nálev a plný prostě voříšky, čokoláda, whatever. A nemám tam žádnou tu zeminu. Ono je důležité si totiž hlavně uvědomit, proč ten čaj piješ. Jestli ho testuješ, anebo jestli si ho vychutnáváš. Je to stejně, jako když řídíš auto. Ty, když budeš testovat auto, tak tam kopneš jedničku, dáš prostě plyn na zem, potáhneš to do červených otáček a vůbec to nebude příjemná jako jízda, ale jako mechanik budeš poslouchat, jestli v tom motoru něco nerachtá, že jo. A to je celý význam tohohle z toho řízení, nebo prostě jak to auto řídíš, že jo. Ale když se chceš komfortně projet, no tak budeš řadit tak, jak se má, že jo, aby to nehlučilo. Stejně to je i tak s čajem. Pokud se k tomu čaji budeš chovat slušně, budeš ho zavařovat tak, jak ti chutná, tak si tu session prostě užiješ. Pokud to prostě budeš, jak tady všichni tvrdí, nebo lidi tvrdí, každý čaj vydrží 100 a whatever, no tak pokud to budeš prostě řezat takovýmhle způsobem násilným, tak samozřejmě ten čaj něco ti dá, ale budeš tam mít i prostě ten rámus kolem, že jo? Budeš tam mít tu zemitost, budeš tam mít tu trpkost, budeš tam mít tu hořkost a správný odborník na čaj tyhle ty pachutě vůbec jakoby neřeší, protože ví, že tam mají být ta hořkost nebo to a bude poslouchat, jestli tam ještě není něco, jako třeba u červeňáku, jestli tam nejsou třísla, u Shenkpueru třeba, jestli tam není ta vyložení, ta suchost těch malých stromků a tak dále a tak dále. Ale to je, říkám, to je prostě testování čaje, to není vychutnávání se čaje. Jo? Takže když vím, že mám šenk, který je z malých stromků, vím, že prostě tam se od něj očekává, že ta suchost bude, no tak se k tomu čaji prostě budu chovat opatrně. To znamená, budu ho zalejvat tou 90, budu dělat rychlý slejvání a udělám si prostě 7 nálevů, který budou prostě sladký, ovocný. Jo? Nebudu to prostě tam dusit 2 minuty a potom prostě pít něco, z čeho mi slezou nechty, že jo. Já jsem se tady celou dobu usmíval, protože přesně jak jsi to říkal s tím tmavým Shoepuerem, tak já jsem jeden z těch lidí, který to takhle občas má rád. Ne, jako, já tomu říkám bahno. Já to říkám, no, ale ne, jako já to vůbec, jako já to nějak nezatrácím, jako alright, jako to je úplně v pořádku, já ti říkám, já mám rána, kdy prostě opravdu si to taky udělám na tohle 100 kafe. Ale očekávám, vím, že prostě tam ta zemina bude tam ta hlína, bude tam prostě to, co normálně, když piju přes den ten šu, tak to tam nemám, že jo. A jsem na to prostě připravený a někdy i na to mám paradoxně, že jo, bizárně, někdy i na to mám chuť, někdy ta hlína opravdu, ona mi, jako třeba u kafe, když jsem pil espresso, třeba každý ráno double espresso, tak to je hořký, že jo. To normální člověk nemůže přece pít, to je hrozný jakoby nářez i na žaludek, jako jo. Ale prostě ten jazyk nějak prostě potřebuje asi probudit, takže jako ono, když si uděláš ten silný šu, jo, tak on i v té puse cítíš, že opravdu ti něco do té pusy jakoby si opravdu hutnýho nalil, jo, a ono samozřejmě i ten efekt potom je, že jo, ono je to takový nakopávající, že jo, ono najednou se zahřeješ, hlavně v zimě je to třeba dobrý, že jo. Já nevím, jestli znáš tu reklamu tady kdysi s Jardou Jágrem na žvíkačky, kdy on říkal, když mám chuť, utrhnu si menší kousek a když mám hlad, utrhnu si větší kousek. tak to je přesně jako ono, no, asi. Ono to máš, víš co, ale oni i třeba závisláci, taky ty hodně ortodoxní puer drinkeři, jo, tady třeba v Číně, když si zavaříš silnej puer, tak ti dávají palec nahoru, jakože seš ty prostě znalec, ale ono to tak nedělá, ono to je prostě to, že jsi závislý. prostě, že už ti ta chuť nestačí, jako jo. Ono, když si opravdu vypiluješ ty chuťové buňky, vycvičíš, jo, protože hlavně to je další věc,
silný čaje jsou právě problémem začátečníků. Jo, protože ty, když si předtím nepil žádný čaj jakoby gong fu stylem, tady ty velkolistý, tak jsi zvyklý, že jsi dal čajový pytlík na 2 minuty, dal jsi tam cukr, citron, whatever med a dělal si prostě hutný, tmavě červený čaj, jo, a tohle si pil a furt to bylo sladký, že jo. A teď si koupíš normální červený jakoby velkolistej, jo, teď prostě to máš v ruce, tak tam to hodíš nějak, jako aby byl plný gajvan, zaleješ to tou 100 a teď to tam stejně držíš tu minutu, 2 a pak najednou z toho ti vyleze něco, co je absolutně hořký. Protože najednou tam není ten cukr, že jo. No a seš toho znechucený, že jo. Takže potom zjistíš, že si tam dáš méně gramů, sleješ to rychlec a najednou tam zjistíš, že tam je sladký cukr, že tam jsou nějaký med tam je, nebo nějaký květinky. Teď, když začneš vydechovat tím nosem, jak jsme si posledně říkali, že jo, při tom posledním našem podcastu, když začneš vydechovat nosem, tak prostě jak máš ty nosní mandle někde tady v téhle zóně, se ti začnou prostě objevovat i tyhle ty tóny, jako jo. Tohle časem ty si vypiluješ tak, že třeba já teďka, když i piju vodu někdy, tak se přistěhnu, že srkám a vydechuju nosem, jako už prostě takový ten zlozvyk. No. Ale ty, když si takhle vypiluješ tyhle jakoby chuťový buňky, tak najednou zjistíš, že vůbec ty silný jakoby čaje nepotřebuješ. Oni ti ani nechutnají. Něco na tom je, já jsem zrovna chtěl říct, ještě se vrátit k tomu šučku, že někdy fakt mám rád to bahno a že si vzpomínám, když jsme s kamarádem prostě zalili nějaký šupuér a teď jsme udělali narychlo a on byl takový jako červený a světlý, jsme říkali, co to je, tak ho tam prostě necháme díl a pak jsme se zaveselili, že to je jako ono. Ale mám opravdu šupuér, který když si udělám jako na bahno s prominutím, tak je to takový to hutný, je to čokoládový a jsou tam ty dřevnatý tony, ale když ho udělám krátce, tak opravdu je to takový příjemný smetanový likér ještě s nějakou stopičkou třešně, jo, což mě přijde jako super, že tohleto jako v tom najdeš, to jako málo kdy se mi třeba potěší, ale je to možná tím, že nejsem v tomhle takovej, že jsem takový prasák trošku. No ne, jako víš co, ale tak třeba měl jsem tady zákazník mi napsal, si stěžoval, že koupil červeňák a že prostě je hrozně trpkej nebo whatever a on si koupil takový ty tipsový, jak prostě jsou zlatý tipsy, že jo. A to je prostě čaj, který se musí zavařovat 90, protože to jsou tipsy a musí se prostě dávat malá gramáž, rychlý slejvání a on ti pak vyleze takový ten medovej, hodně výrazný. No a on pak, když jsem se ptal, jak to zavaře, tak on říkal, no mám tady 100 ml gajvan, dávám tam 7 gramů minutu ve 100 stupních. Říkám, no třeba, to se nediv, že jo. Takže ono opravdu důležitý, když si koupím nějaký čaj, buď to se podívat, co doporučuje prodejce, anebo prostě v nějaký tyhle z těch fórech nebo skupin, a ono na tom YouTube je teďka toho hromady, prostě se podívat, jak se to zavařuje a zkusit to nejdřív tímhle s tím způsobem, prostě odrazit se od téhle laťky, jo, prostě malá gramáž, rychlý slejvání, a postupně si potom můžeš přidávat třeba teplotu nebo dobu louhování a když ti přijde furt, že to je nějaký slabý, tak příště, až si uděláš, tak si tam dej víc gramů třeba takhle. Já tomu říkám seznamování se s tím čajem. Jo, ty prostě ten čaj neznáš a ty prostě nemůžeš do něj hned bouchnout všechno maximum. Jo. Ty musíš prostě postupně a najdeš ten sweet spot. Jo, prostě najdeš si ten sladký moment, který ti chutná nejvíc, no a už pak víš, a jak máš už praxi, dostaneš dneska, že jo, ty když už víš, že dostaneš do ruky nějaký list, tak vidíš, že tam je hromada tipsů, tak už prostě víš, že třeba to nemůžeš vyloženě kropit tou 100, jo. Třeba když dostaneš hodně naoxidovaný červeňák, ty futěnský čokoládový, takový ty černý čaje, no tak to víš, že jak je to oxidovaný, to můžeš dávat normálně 100, to není problém. Když by si měl šajhong na opačnou stranu, který je vlastně opozit tohohle z toho futěnského tmavého stylu, tak tam víš zase, že ty to, když to bouchneš 100, tak on bude hodně kyselý. Takže to leješ 90, rychle to slejváš a máš prostě džemovej, prostě fruktoidní chuť, že jo. Možná ještě na závěr se tě zeptám, nemáš ještě nějakou veselou historku z natáčení? Jakoukoliv k pueru? No, teď jste si vzpomněl třeba z trhu, jo, když jsem ještě začínal, tak jsem koukal jsem, kde co kdo prodává a teďka jsem tam viděl nějaký obal vystavený prostě koláč, na kterém bylo napsáno něco gůšů. No, tak jsem se zeptal mistra, co to stojí ten koláč, a tenkrát už jsem měl trošku ponětí jakoby o cenách a teď ta cena byla jakoby tak nějak podezřele levná, tak jsem si říkal, možná to nebude nějaká ta známá oblast, vyzkoušíme, sednout se si, mistr odpálil prostě v gajvanu a teď jako už po druhém kalíšku tam cítím prostě tu suchost a prostě už vím, že to prostě nejsou žádný stromy a to a říkám, hele, ale
tohle není žádný gůšu. A on mi říkal, ale já jsem neřekl, že to je gůšu. A říkám, teď je to na tom obalu. To je název toho čaje. To je prostě branding, jakoby to je prostě název jako samotného toho produktu, ale jako tím neříkám, že ten čaj je z tohohle gůšu, to je prostě název celkový něco bla gůšu, jako jo. Takže oni to opravdu zkoušejí, no, na ty lidi. Jo. Je to takový asi jako boty vyrobené z továrny vedle továrny Adidas. Jako víš co, ono takhle, ono je třeba na to koukat tak, že to je přirozený marketing a ten se vždycky vyvíjí na základě poptávky na trhu, že jo. Prostě těch starých stromů je málo, ale poptávka je vysoká, že jo. Takže samozřejmě ten trh přirozeně prostě přechází na tohle v dnešní době, když půjdeš tady k nám na trh a zeptáš se kohokoliv, jaký je dneska počasí nebo kolik je hodin, tak oni ti odpoví, my děláme jenom gůšu. Prostě tak, jak to mají naučený jenom reagovat na všechno, my máme jenom gůšu, my máme gůšu. No, prostě ty si tam sedneš a všechno, co mají, tak mají gůšu. Nikdo ti neřekne, dělám tajdíča. Pro mě teda těch fabrik, který prostě samozřejmě ty jsou tím známí, jako je třeba Shaguan, ty Tocha, že jo, tak tam ti samozřejmě jakoby gůšu neřeknou, že jo. Ale jinak normálně v jakýmkoliv shopu, kdy přijdeš, tak ti hned vytáhnou telefon, začnou ti ukazovat fotky těch tlustých vysokých stromů, jo, začnou ti tvrdit prostě, jak mají svoje farmy a tady to je další věc, jako když se mě zeptáš o těch prodejcích, jako jo, já nevím, samozřejmě já nekupuju online, já nemůžu posoudit, ale jako v offline ono něco bude podobného. Když přijdu do shopu a prostě prodejce mi začne tvrdit o tom, jak mají svoje zahrady, svoje stromy, jak bratranec má fabriku, jak sestřenice má stromy a my jsme od zdroje, my jsme zdrojaři, my máme všechno úplně, tak já už ztrácím zájem, protože ten člověk v tu chvíli mi neprodává čaj, ale prodává mi sebe. On mi prodává iluzi toho, že od něj nakupovat je výhodnější než od těch ostatních, protože on je ten, od kterého to mám přímo jakoby od zdroje. Ale to vůbec mi negarantuje to, že ta cena bude levnější, protože samozřejmě tamhle nějaký Mr. Wang, který je vo vesnici vedle, může mít ještě lepší čaj a může ho prodávat daleko levněji. A vůbec mi to negarantuje to, že jak on říká, že prostě on má tyhle věci nejlepší, že ty čaje, který on mi nabízí, budou jako všechny super. Jo? Jak ti dám klasický příklad, my jsme teďka kupovali šenk od jednoho farmáře a ten byl výborný. A není levný, protože ze známé oblasti je drahý, jenže on ten šenk v sobě má takový nějaký notes, nějaký specifický chutě, který já vím, že tu cenu prostě mají. Aspoň teda pro mě osobně a pro mý zákazníky. Já jsem to schopný prostě prodat se svojí marží, protože ten čaj má opravdu jednu specifickou prostě chuťovou nějakou charakteristiku, která je opravdu významná pro tu oblast a já jsem schopný ten čaj i prodat za dobrou cenu. Jo, i vydělat si dobrý peníze současně. Ale pak má taky Shai Hong, který stojí stejný peníze, protože je to ze stejných stromů, to je další, to je, jak říkám, paradox té chuti, jako jo, že opravdu tady se neposuzuje ta chuť, ale jenom právě tyhle ty faktory, stromy, oblast a tak dále. Ale tím, že to je prostě ze stejných stromů, on tam má na tom tu svoji práci, má tam svoji marži, kterou potřebuje, tak ta cena je prakticky stejná jako ten šenk, ale ta chuť, ta specifický tóny, co jsou v tom šengu, tím, jak už se to zprocesoval ten čaj na červeňák, to, jak se tam udělalo to zavadnutí a vlastně ta fermentace, tak ty specifický tóny už tam nejsou. A ten červeňák je dobrý, je sladký, je fruktoidní, ale úplně obyčejný, jako jakýkoliv jiný, který já koupím tady na trhu za poloviční cenu. V tu chvíli já jako prodejce, který není farmář, který není zdroj u zdroje, se můžu rozhodnout, že ten červeňák prostě nevezmu a nebudu ho prodávat. To znamená, ty jako můj zákazník máš garanci toho, že ty máš prostě z šengu máš tohle výborný, z červeňáku máš tohle výborný a všechno máš za férovou nějakou cenu. Když to od farmáře, ten ti prostě nabízí všechno za tu jeho svoji cenu, ale vůbec ti to negarantuje to, že všechny ty čaje budou výborný. Jo. Takže prostě prodejce, který prostě začíná mi jakoby klábosit to, že my jsme minority a my tam máme svoje tady ty stromy a tady to a tamhle to, tak já to třeba ochutnám, ale dál ho neřeším. Jo, protože ten člověk, já si myslím, že každý správný prodejce by se měl prezentovat ne svým jménem, ne svým egem hlavně, ale měl by se prezentovat tím, co prodává, a to jsou čaje. Měl by prodávat tu kvalitu a měl by si budovat jméno na základě toho, co prodává a ne jak to prodává a jak to sourcuje.
Jo. A správný prodejce čaje by měl mít hlavně zajímavý a logický výběr. To znamená zase ne od všeho něco, jakože teď se prodávají úlongy, dobře, tak teď začnu prodávat úlongy. Teď se podívá, že tamhle ten shop najednou prodává dobře tohle, tak to budu dělat taky. Správný prodejce by si měl vybrat, co ho baví, a tomu se věnovat nejvíc. A právě proto je zajímavý i nakupovat z různých shopů. A já jsem to říkal už v předešlém interview, že chci, aby mý zákazníci si nakupovali z různých shopů a vyhlídli si, kdo je v čem silnej. Jo? Třeba, já nevím, řeknu příklad Honza, Chawang Shop, že jo? Ten je hodně silnej v těch Liubao, že jo? Ten má tolik, my toho máme strašně málo proti němu, že jo? On má hlavně daleko větší znalosti než já v tomhle tom. Jo? Takže prostě každý má nějakou svoji specifickou sféru, v čem je silnější, a v tom je ten kolorit. A v tom je i ten prodejce zajímavý pro ty nakupující, že jo? A říkám, zase zdůrazním, je důležité, aby ten prodejce opravdu měl nějakou zajímavou selekci. My ji taky měníme, jo. Třeba teďka jsme začali dělat hodně ty červený divoký čaje, že jo. Ješeng, teď jsme byli v tom Dehongu třeba. Objevili jsme nějaký zajímavý jiný čaj z jiný varietály. To nás hrozně baví. Takže to teďka třeba promoutujeme. Příští rok třeba pojedeme do jiné vesnice, objevíme něco jiného, tak to budeme mít zase jakoby na menu. My to menu obměňujeme samozřejmě, ale neobměňujeme ho na základě toho, co je populární. My ho obměňujeme na základě toho, co objevíme, co nás baví, co nám přijde zajímavý. Jo. Jsou prodejci, kteří budou koukat na tvůj shop, budou šilhat po tvém shopu, koukat, co se prodává a snažit se to skopírovat. A my třeba děláme to, že já se občas podívám na jiný shopy, když něco objevím, podívám se na jiný shopy, jestli to náhodou už nemají. A když nemají, tak řeknu, OK, tak to budeme prodávat. Jo. To vlastně dělám obráceně. A to si myslím, že takhle by se to mělo dělat. Jako nemělo by se prodávat něco furt co je populární, ale každý by si měl najít tu nějakou svoji cestu. Každý prodejce by měl mít svůj nějaký image, rukopis. Souhlasím, takhle bychom se na to vlastně měli dívat, když budeme nakupovat. Alexi, já ti moc děkuju, že jsi zúčastnil podcastu, doufám, že se zase někdy uslyšíme a přeju ti krásný večer. Jo, děkuju, mě se taky, ahoj. No, pojďte se, mý čajový koláčci. Mazlíčci. No, to je vůně. To je materiál. Pardon, vy ještě posloucháte. To je dobře. Zaujala vás epizoda? Dejte jí like, případně nasdílejte dál mezi ostatní čajopíče a čajopíčky. Pokud budete mít jakékoliv dotazy k puerům, neváhejte mi je napsat přes facebookovou skupinu S čajem o čaji podcast. Alex se totiž nebrání další spolupráci, takže můžeme jít ještě hlouběji a dopodrobna. A pokud chcete další epizody, tento podcast podpoříte tak, že ji budete sledovat. No a já se jdu podívat na svou sbírku koláčků. Takže co tu máme? Lao Banjan, placka za $30. To je kravina. Bílý puer, výborně. 2020 Bindel Village, Gushu Sheng. No, na Gushu to má dost malé listy, ale materiál je to dobrý, tak ten si nechám. Green Mark Shoe 2000. Tak to bude pravděpodobně blbost, protože Green Marky se šučkem nedělaly. Shoe z roku 1930. Tak o tom udělám podcast, že to je hejča ze západních rodob. Přidám pár reálí z Bulharska a oni tomu věří. No a ten Lao Banjan prodám za 2násobek na Alíkovi.